Jsme Born and Man Gavin Technik. Vyrábíme závitové vřetena na míru a specializujeme se zejména na velmi náročné oblasti použití. Dodáváme pro offshore průmysl, ropný a plynárenský průmysl, letectví, železniční techniku, lékařskou techniku, tedy vždy do oblastí, kde musí být funkce absolutně zaručena. Když se s farmaceutickými produkty manipuluje nebo se přepravují, musí být tato kvalita zajištěna, aby například dávkování tablet bylo správně nastaveno. Náš exportní podíl činí 45% a dodáváme prakticky do všech odvětví po celém světě. Naši zákazníci pocházejí převážně z Evropy, ale nyní dodáváme také zákazníkům v Číně, Austrálii a Americe, celkem do 57 zemí. Pokud je něco, na co jsem opravdu hrdý, pak je to náš tým. Nejsme zas tak velká firma, ale dodáváme do opravdu různorodých odvětví po celém světě. A to je opravdu skvělé, když vidíte, kde se naše závitové komponenty vlastně používají. A to z Dolního Saska pro svět.